Začínáme od konce. Obyčejný den obyčejného pracoviště. Jsme v místě, kde program Československé televize opouští naše dílny ve vysílací režii. Je to místo, kde důsledky jakéhokoliv rozhodnutí lze prakticky kontrolovat na všech 4 milionech televizních přijímačů v naší vlasti. Po 365 dnů v roce sem přichází režisér dne se svými spolupracovníky a hlasateli, aby odevzdali naše společné dílo vám, divákům. No, stáhněte a dej krasavice. Přeji vám, vážení diváci, dobrý večer. Při sledování televizního programu, do něhož společně nahlédneme po krátkém upozornění na některé ze zítřejších pořadů. Ve čtvrtek uvedeme v 19 hodin a 30 minut další pokračování barevného zábavného soutěžního seriálu 10 stupňů ke zlaté. Televizní barevnou hru Metamorfózy skal můžete sledovat ve 20 hodin a 15 minut. Druhý televizní program pro vás připravil televizní hru Julius a Ethel. Besedičko, až budete připravený, tak mi dejte tu bílou, jo? Druhý televizní program. Zažili tady již mnohé. Chvíle sváteční pohody, napětí i vzrušení. Já bych teď od vás, od obou, chtěla slyšet ale nějaký hezký zážitek. Nejhezčí pracovní zážitek z televize. No, ode mě to nic konkrétního nebude. Konkrétní hezký zážitek vám nepovím, ale když se tak dívám zpět na těch 7-8 let své práce v televizi, tak docházím k zajímavému zjištění, že totiž hlasatelské služby anebo pořady, které jsem dělala, které byly nejtěžší a které jsem v té době, kdy jsem je natáčela nebo kdy jsem je vysílala, které jsem prožívala velice dramaticky, tak s odstupem času se mi jevily ve vzpomínkách jako nejkrásnější. Možná, že je to u této profese zákonité. Já zažitku mám pochopitelně také mnoho, ale dáte-li přede mne mikrofon a postavíte-li mě před kameru, tak si nevzpomenu ani na jeden. Snad bych měl říct, že mám velice rád hezké sváteční služby, snad je to asi tím, že jsem svou první velkou, takzvaně velkou televizní službu, měl asi před 9 nebo před 8 lety na Mezinárodní den žen. A od té doby mě žádný Mezinárodní den žen neminul, sloužím každý a je to jedna z mých nejoblíbenějších služeb. Víte, ono se někdy říká, já myslím, že mi dáte za pravdu, že mluvení vůbec není žádná práce. Ale vy mi to docela určitě vyvrátíte, tohleto tvrzení některých lidí. No tak, když se to takhle veme, tak mluvit v podstatě umí velmi dobře i moje 6letá dcera. Ale to je optický klam, protože tato profese má-li být dobře vykonávána, tak přináší hodně úskalí. A zajímavé je, že člověk, který ji dělá krátce teprve, tak má skutečně pocit a dojem, že ji velice brzy zvládne a že bude v podstatě ji odvádět dobře a únosně. Ale potom se přesvědčí na vlastní kůži, že čím déle ji dělá a čím déle se pokouší nějak dosáhnout k tomu stropu, tak i když se sebe více vypíná na špičky, tak ten strop nějak uhýbá stále vzhůru a člověk sám na sobě vidí stále nové a nové chyby a nové rezervy, které by měly ještě odhalovat. A to je na té práci hezký, že není každý den stejná, i když by měla být každý den na stejné profesionální úrovni a přináší stále nová překvapení a nové úkoly. Dobrý. Jsme ve vysílací režii prvého programu, tedy na pracovišti, které odbavuje větší část z těch 6300 hodin připravovaných pro vysílání ročně. Teprve před čtvrtstoletím vstoupila zářící obrazovka do našeho života. Dnes s ní počítáme, a to neodmyslitelně, jako s nezbytným partnerem. Vzrušuje nás, dojímá, informuje, vzdělává a třeba i rozlobí. Programová koncepce Československé televize je založena na skutečnosti, že další rozvoj společnosti je bezprostředně závislý na stupni socialistického uvědomění pracujících. Jednou z podmínek jeho posilování je schopnost orientovat se v událostech doma i ve světě. Proto každý den, v přesnou hodinu,
usedají odpovědní redaktoři k obrazovkám, které propojeny nabízejí informace z celého světa. Tato místnost v Měšťanské besedě v nejstarší budově Československé televize nepatří pouze televizi. Koordinační středisko výměny zpravodajských materiálů Intervize. V provozu je po celý den. Znělka Intervize patří dnes již neodmyslitelně k vysílání a je symbolem televizní rodiny socialistických zemí. Время сюжетов от Варшавы 15.39 до 16.03. Zeit für Beiträge von Warschau 15.39 bis 16.03. Warszawa dla Pragi. Dvojka, da. Спасибо. Se zahraničním komentátorem Oldřichem Vejvodou jsme se sešli v takové zvláštní místnosti. Má název TAF. Oldo, co to vlastně je? No tak já do toho moc světla nevnesu, my tomu také říkáme ve slangu TAF. A když jsem se zajímal o to, co to vlastně je, tak mi řekl, že se to celé, ta celá místnost jmenuje podle zařízení technického, které se také jmenuje TAF. No, pro nás je to velmi důležitá místnost, myslím, jedna z nejdůležitějších, protože tady v podstatě pro zahraniční zpravodajství denně přicházejí veškeré materiály ze světa, ať už prostřednictvím intervizní sítě, anebo Eurovize. Jenom pro takovou telegrafickou informaci nabíráme EVN 0 ve 12 hodin, potom v 14:30 odpoledne Intervizi, potom EVN 1 v 17 hodin a potom za 5 minut před 19 hodinou, to je EVN 2. A kde tyto šaty vidí diváci? No tak největší pozornost samozřejmě u nás v televizních novinách a v zahraniční redakci je věnována tedy prvním a druhým televizním novinám, to znamená, tam je největší počet těchto šotů, ale samozřejmě se i tyto šoty reprízují a diváci mají možnost vidět i v průběhu celého dne, to znamená v dopoledních i v odpoledních relacích. Já vím, že samozřejmě všechno v televizi probíhá podle plánu, ale přesto já si myslím, že někdy nastanou takové horké chvilky, nastaly někdy i tobě. No tak nejen mě, ale každému, kdo tady pracuje, z redaktorů, z režiséru i z produkčních, protože samozřejmě naplánovat nelze všechno, zejména nelze naplánovat události, takže když se něco, jak se říká v uvozovkách, narodí odpoledne, to znamená po té vysílací frekvenci, tak se snažíme využít třeba zpravodajských šotů, které jsou vysílány v době vysílání našich televizních novin. Tak několikrát se stalo při těchto významných událostech, že jsme třeba v průběhu napjaté situace v různých částech světa nebo v průběhu letu Sojuzu 28 jsme vstupovali přímo do vysílání Československé televize. A to samozřejmě je dost velké riziko technické, protože nevíme tedy, jak ten vstup dopadne, ale většinou jsme tedy slavili úspěch, takže to za to stojí. Já budu teďka všetečná. Tyhle ty horké chvilky máš rád, anebo je nemáš rád? No, jestli můžu mluvit za sebe, tak já ano, protože tam si myslím, že je taková ta poezie, nebo to, co teda my tady máme hrozně rádi, a to, co tedy, myslím, je neopakovatelné, to je ve chvíli, kdy opravdu se něco děje, tak máme možnost být při tom a nezáleží na tom, jestli teda je na to málo času nebo hodně, většinou je tady na přípravu času málo, takže máme možnost být u toho a chtěli bychom samozřejmě a chceme vždycky, aby u toho mohli být co nejdřív i naši diváci. Ústřední redakce politického zpravodajství a publicistiky zabezpečuje týdně téměř 40 zpravodajských programů. Mimo všech svých důležitých informačních úkolů je základní tribunou, kde Československá televize uplatňuje zásadu. V naší společnosti obrazovka patří pracujícím. Je veřejnou tribunou těch, kteří svou obětavou prací vytvářejí přítomnost i budoucnost socialismu. Neboť všechny plány i představy vývoje naší společnosti závisejí především na stupni socialistického uvědomění pracujících. Televizní noviny jsou jedním z mála živě vysílaných pořadů a já myslím, že oprávněně předpokládám, že dají hodně práce. Mě by, Zdeňku, zajímalo, jak vy vlastně televizní noviny připravujete, jak jejich příprava probíhá. Já se soustředím jenom na tu přípravu denní, která už vlastně začíná u nás v redakci brzo ráno, ale v první fázi vrcholí v 11 hodin, kdy se schází takzvaná letočka,
schází se vlastně porada vedení redakce, ale přístup na ní má kdokoliv z pracovníků redakce, aby mohl uplatnit svoje náměty, nápady, kde se jednak hodnotí včerejší den, ale hlavně se připravuje to, co se teď večer bude vysílat. Samozřejmě tam získáváme takovou základní koncepci o věci, během dne se to dotváří, přijíždějí štáby za tvojimi materiály, ty jsou buď to dobré nebo špatné, anebo jsou tak naprostřed a pak se musí opravovat. Během dne se stane i řada dalších událostí, na které je potřeba aktuálně reagovat a samozřejmě teprve na večer získáváme řadu materiálů ze zahraničí, prakticky z celého světa. A to všechno dohromady spolu se čtenými zprávami tvoří potom ty televizní noviny. Samozřejmě, že ještě v 18 hodin je možné o lečem rozhodnout, v 18.30 je možné o lečem rozhodnout a nestává se to nějak zřídka kdy skutečně těsně před novinami se do toho připraveného plánu zasahuje, kdy se mění, tak jak to situace potřebuje a tak jak je to vlastně i naší povinnosti, abychom diváku přinesli to nejčerstvější a i nejlepší. Já tě teďka, Zdeňku, zaskočím jednou otázkou. Co když ale přijde velice důležitá zpráva, ani ne v 18, ani ne v 18.30, ale až po 19. hodině? Můžete ji ještě zařadit? Tak to není důvod k zaskočení. Je to situace, nechci říct, běžná, ale velice častá. Samozřejmě, pokud to vyžaduje zájem diváku, tedy pokud je to zpráva aktuální, která by nepočkala, tak ji zařazujeme, ať už je to čtené sdělení, které musí někdo přinést do toho dálnopisu až sem do studia, nebo i obrazový materiál, například když jsme zpracovávali zpravodajství z pobytu našeho prvního kosmonauta ve vesmíru, tak ten poslední den, kdy kosmonauti přistáli, jsme dostali ten záznam z Bajkonuru až vlastně v 19 hodin. Takže vlastně přímo z toho přenosu to šlo do vysílání a naši redaktoři společně s doktorem Valničkem to komentovali živě pro diváky, vlastně viděli to poprvé, ale na jejich výkonu to nebylo znát, takže je vidět, že i tímto způsobem se dá pracovat. Kluci, kaše, udělejte někdo na kameru, jo? Trojka, myslím. A nyní malá exkurze do budoucnosti. Na Kavčích horách v Praze bude v prosinci roku 1978 dokončena výstavba objektu politického zpravodajství. Celá výstavba je koncipována jako samostatný výrobní celek. Zahrnuje 3 zpravodajské komplexy a filmovou výrobu. Umožní vysílat barevné televizní noviny. Je jedním z nejpřesvědčivějších důkazů o pozornosti, podpoře a pochopení potřeb televize nejvyššími stranickými a státními orgány. Podle dlouhodobých průzkumů i dnešní televizní noviny sledovalo 60% diváků, tedy 6,5 milionu osob. Brigelo! 6300 hodin, které letos plánuje odvysílat Československá televize, to je obrovský programový úkol vlastní výrobou nezvládnutelný. Proto budeme samozřejmě pořady také dovážet. Ostatně taková je cesta všech televizí světa. Letos zahraniční pořady zaplní téměř třetinu vysílací plochy. A tady přistupuje starost, která je svým způsobem ojedinělá mezi všemi televizemi světa. Starost o kvalitní přetlumočení, kvalitní dubbing. Dabovat filmy, to už je dlouhá léta běžné, ale jak dabovat pořady na televizním magnetickém záznamu, to byl problém dlouhá léta neřešitelný. Byli to naši, českoslovenští technici, kteří dokázali originálním propojením řady zařízení problém vyřešit. Poprvé na světě. Proto tato světová konference o technice televizního dabingu v Praze. Neboť kolébkou myšlenky je Československo. This is a 1-inch recording instrument used for making a copy for dialogue production. Nyní můžeme jít dál, prosím. Please follow us. A Sony cassette recorder on which cassettes are recorded for preparation of text. A pro smyčkování. And for decision making in terms of division into takes. Ty jsi mě bez váhání doporučil svému pánovi. A přitom si nevěděl, kdo jsem. Tak mě určitě neprozradíš, když ti svěřím, proč jsem opustila Pávii a přijela tajně až sem do Boloni, abych sloužila tady, v tomto domě, u pana dotora.
Byl jsem vskutku ochotný a důvěřivý, když jsem ti opatřil práci u nás v domě, jenže Brigela se nedá vodit za nos. A navíc se mi se hned líbila. Princip není jednoduchý. Televizní videomagnetofon je složitě propojen s počítačem a ten naprogramován rozdělí celý pořad na úseky, které herci přetlumočí podobně jako ve filmu. Jeho návštěvy byly čiličí, nakonec jako by se propadl. A to se mi prosím každý den zapřísahal, že mě povede k oltáři. Okamžik, musíme to vrátit, děti, počkejte ještě. Ještě jednou, Káťo, prosím. Trojku, ještě, děti, klid, pozor a můžeme. Takže děti, co všichni? Bez televize si dnes nedovedeme představit život naší rodiny. Patří i dětem, působí na jejich myšlení. Svými pořady nezastupitelně aktivizuje mladou generaci, pěstuje v ní morální zásady naší společnosti. A teď ovšem, Duldo, prosím tě, ty půjdeš úplně odinut a sice připrav se k jedničce. Kvalita tvorby pro děti a mládež již tradičně patří k hodnotám, které obdivují v mnohých televizích světa. Snad bychom měli také vzpomenout desítek cen na mezinárodních festivalech i československou cenu Dunaje. Stane se, že třeba sportovní přenos neskončí přesně a pak je režisér dne v situaci, kdy nemůže odvysílat všechny plánované pořady. Přitom stojí za pozornost, že jedině na televizní noviny a večerníček nikdy neuplatní své rozhodnutí. Neboť ten nádherný, nesmírně zavazující kredit čekajících dětí nelze zpochybnit. Takovou sílu má televizní vysílání. Po nastavení si to zopakujeme až do tohoto místa a hned tuto část natočíme. Na co pak se děti nejraději v televizi díváte? Já na večerníček. No a co vy ostatní? Já se dívám na večerníček a na mateřskou školu. Křemílek a Bochomuka. A proč se ti to líbí? Protože to je hezký. A umí maminka vyprávět líp pohádky anebo večerníček? Večerníček. Baron Zajsovi. Mně se líbí doktor Bolíto, ale nesmím se koukat. A proč se nesmíš koukat? Mám 5 a 4. Jste svědky přímého přenosu, jedné z nezastupitelných forem televizní tvorby. Náš ústřední ředitel soudruh Jan Zelenka ji charakterizoval těmito slovy. Obrazovka má velikou moc. Obrazem nás dovede v současné chvíli učinit svědky velikých politických, historických, kulturních i sportovních událostí. Jakýkoliv potom zprostředkovaný obraz i sebelepší slovo jsou posunuty od toho časového momentu, kdy vidím a slyším. Siládi, levý obránce Dukly Banská Bystrica. Dušan Herda. Siládi, Samek. A Samek dokáže vystřelit z této vzdálenosti. Gól! Přesně to se žádalo v této chvíli. Václav Samek svým typickým způsobem pomaličky postupoval dopředu, jako by hledal. Dáme záznam. A tím samozřejmě odpoutal, pozrite se od seba pozornost. Středových hráčů Německé demokratické republiky nechali ho. Napište Samek 3. Bylo to v roce 1955, kdy se skupině nadšených techniků podařilo uvést do provozu první československý přenosový vůz. Ten den ho převezli na pražskou Štvanici, připravili kamery, sehnali snad všechny použitelné lampy z filmového studia Barrandov. Kdo si musel na vlastní riziko zesílit pojistky v Holešovické elektrárně, aby tehdejší ředitel Karel Kohout mohl večer usednout k režijnímu pultu a nabídnou divákům přímý přenos hokejového utkání Švédsko-Československo. Toho večera se z technické zajímavosti narodil moderní sdělovací prostředek s kouzlem, které již nikdy nezmizí. Je? No,
Záznam. Ta šance je tam ještě jedna. Ještě raz uvidíte, pravděpodobně zo záznamu. Záznam? Ano, volného Franka Kühna, který naštěstí místo strely prihrával, ale aj Jaros bol v strelecké pozici. Myslím si, že je tady velmi důležité při této práci, jak si umět předvídat situaci, která nastane na hřišti. Že určitá intuice dokonce. Nejenom intuice, ale řekl bych i určitá znalost, řekl bych velmi dokonalá znalost prostředí, osobní kontakty s hráči a podobně, protože každý hraje jinak, jak se říká, že? Každý se chová v určitých situacích jinak. A pokud ty hráče znáte a máte, jak se říká, přečtené, je potom velmi jednoduché, tedy v uvozovkách, aspoň tedy pro mě, odhadnout, co asi který hráč udělá v kterém okamžiku, a pak si tedy mohu dovolit určité situace stříhat v detailech, nabízet, protože předpokládám a vím tak zhruba asi na takových 99%, jak dopadnou. Že? Takže ten divák má ten požitek jaksi větší a lepší. Škoda, že to neprošlo. Tady byl zcela volný Raška. Brezík, Dušan Herda, Raška je na levém křídle a opět to přes Hauseho neprošlo. To vše v běžící 31. minutě druhého poločasu. Začíná se teda závěrečná čtvrťhodina dnešného zápasu, v kterém se rozhoduje o postupe do semifinále majstrovstiev Evropy mužstiev do 21 rokov. Je to samozřejmě první zápas tento na našem území v Českých Budějovicích. Našich chlapců čeká ještě odveta v hale. Pracoviště televizního magnetického záznamu je přehlídkou špičkové techniky. Stroje tu dokáží elektrickou cestou zachytit na magnetický pás vedle slova i barevný obraz. Jsme vlastně v srdci televize. Tyto stroje zaznamenávají televizní programy, na těchto strojích režiséři stříhají, odtud se vysílá. Není minuty, aby zde byl klid. Tak jako srdce, ani toto pracoviště nezná odpočinku. А что это? Любите? Никак по политике. Pozemní stanice kosmických spojů Praha s atmosférou budoucnosti. Zařízení bylo vybudováno s pomocí Sovětského svazu s cílem operativně propojit státy intervize televizním signálem. I když se v našem pořadu převážně soustředíme na elektronickou techniku, význam filmu pro potřeby televizního vysílání je nediskutovatelný. Jsme v místech, odkud je vysílán i náš pořad. Vysílací projekce. Pozor, začátek pořadu bude za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start!